Příští zastávka Osová. Linka číslo 8. Směr Nemocnice Bohunice. Zastávka Osová. Vůz pokračuje po trase linky 8. Směr Západní brána. Nemocnice Bohunice. Příští zastávka Západní brána. Zastávka je na znamení. No jo. Nějaký turisti vedle. Turisti do polí. Příští zastávka Nemocnice Bohunice. Konečná zastávka. Děkujeme, že využíváte naše služby. No, jedeme na poludy, to znamená doprava do zadního. Je pauza, ty dobře. Děťátka.